Tak ahoj. Tak ahoj. Já jsem Honza Tvrdík a dneska bych vám chtěl povědět něco o tom, co Lety dělá, když vy zavoláte v Praze tu metodu Link. Jo, jaká je jeho práce, všechno zatím má, jaký to má důsledky, co všechno Lety dělá. To znamená, zatímco když tady normálně jsou přednášky o Lety, tak jsou většinou koncentrovaný z toho pohledu, co vy jako programátor musíte dělat. Teď se na to podíváme z druhé strany, to znamená, co Lety dělá, když vy zavoláte prezentr Link. Protože se budeme bavit o odkazech a o rychlosti, jakým Lety tvoří odkazy, tak nějaká statistika na začátek, kolik vlastně se tak objevuje odkazů na webu. Jo? A ukazuje se, když to změříte, zjistíte, že na webu jsou řádově běžně stovky odkazů, ale málo kdy přesáhnete tisícovku. To znamená, že tisíc odkazů se to prakticky učili používat jakoby za limit odkazů, který se na reálné stránce vyskytnou. Jo, třeba na homepage Alzi, což je dost extrémně, těch odkazů přes tisíc, Edux, což je náš školní systém, který má 1600, takže teoreticky ve velmi, velmi výjimečných případech se i ten tisícovka překročí, ale reálně jsme na nějakých jednotkách stovek, spíš jako na nižších stovkách. Tak a teď hnedka začneme demem, takovým krátkým jako motivací, takovou otázku tady položím a na konci si povíme odpověď. Jestli budete znát odpověď, tak to nemusíte spoilerovat nějaké ostatní, aby si to užili a dávali pozor, jo? Že tak nikdo pozor nedával. Okay. Takže co tady máme? Máme tady úplně obyčejný Lety sandbox. A ten Lety sandbox asi je ten, který má stránku Signed In, který je schovaný, protože znáte URL. Ale je taková jednoduše, jak se to bude hodit. A já tady změřím, kolik dlouho trvá tvorba odkazů. Takže dáme nějaký render default. Dáme si ten nějaký... To bylo rychlý. No, zavoláme tady this link a dáme ten odkaz, to je asi jedno, tam ho dáme. A nechto nám homepage. Dostane, že nám to nějaký plán, který... A jedno. Tak já rozumím, co je tenhle sem kód. A skopuji ho zároveň do šablony. To je normálně tu šablonu, no to já jsem tady vzala normálně můj PHPčko. Jediné, co tady musím upravit, že já jsem tady dal this link, tak šablonu to bude prezentovat, že ten objekt. Jo, sorry. Je to render in. Co z čeho si můžete všimnout, takže to generování odkazů, když ho dělám, jako dělám úplně identický kód, jo, volám úplně identickou metodu s identickými parametrama, identický počet iterací, a když to dělám v tom prezentru, tak to trvá jako výrazně jako víc, jako 36 milisekund versus 26, to už jako jsou desítky procent, protože to nájdělám to stejný, takže otázka zní, jako v čem, co způsobuje, že tvorba odkazů v prezentru bude vždycky, když to budete měřit, vždycky bude pomalejší než v šabloně. Takže je to úplně identická, volání identický motor s identickými parametry. Viděl by někdo tady, co to způsobuje? Asi global state. Co? Global state. Mám pravdu. Tak ještě tady já mám takovou zajímavý na tom třeba je, že když... Já tady něco vyplním. Zajímavý je, že když třeba se odešel ten formulář, ten rozdíl se ještě výrazně zvětší. A všichni když to bylo 36 a 26, a už to 48 a 26. A to je ještě hodně jednoduchá aplikace. Kdybyste si tenhle ten stejný změřil na reální aplikaci, tak pravděpodobně naměříte ještě výrazně větší rozdíl. Že tvorba odkazů v prezentru bude vždycky výrazně pomalejší než v šabloně. A dneska jako v rámci toho, co tady bude povídat, mimo jiné vyplne z toho, co způsobuje tady tenhle ten rozdíl. A co dá třeba nějak řešit, nebo tak. Tak to je konec toho nemá, nebo ještě možná bychom tady měli udělat takovou věc, tady je to trošku zajímavější. Ale bychom tady přišel něco jako
Nutrition Trail Component. Around the recovery, new multiplier. Tady si tvořím nějakou hloupou. Control, distance, control. Já to konstačně. A to je dáno move control. A teď, když tady se vykláme, myslím, že for, vytvoříme tady ty instance, vytvoříme tady 100 těch komponent, možná jsem to dobře udělal. No tak s tím, že ho sdělá tak úplně propastný, no, že pokud máte na stránce prostě hodně komponent, tak generálně odkazu v prezentu je prostě jako, už jsme tady jako 20krát pomalejší, což je jako fakt hodně. No, jdeme k té přednášce. Tady jsou nějaké jako naměření data, což není tak zajímavý, ale v podstatě jde jako to, co jsem říkal, že když se to udělá ten presenter link, najednou něco jiného. Jo, tohle se takhle na ten slide akorát říká, že jako jak je reálně jednotnika netest robou odkazu. To znamená, že máte úplně extrémně jako ty jednoduchý routování, to znamená, máte jeden router list a v tom jednu router, tak na těch 1000 odkazů, protože jsme si řekli, že je asi takový maximum, na který si reálná aplikace šáhne, tak je to 25 milisekund. Což už je podle mě poměrně jako hodně, strávit 25 milisekund na takový blbosti, jako je tvorba odkazů, když ten čas potřebujete trávit jako tou logikou aplikace, komunikací, databází a tak. Takže to není úplně ideální. A z toho na tom je zajímavý, že jakoby mohlo by vás napadnout, že to, čím se tráví jakoby většina toho času, tak je to vlastní routování. To znamená, že ta třída router, ale je strašně obecná, ale mít toho milion věcí, tak jako ona je to, čím se tráví většina času. Nicméně, když se tam dá nějaký nitro router nebo něco, prostě nějaký extrémně jednoduchý router, který prostě jediný se udělá, tak prostě vrátí hnedka výsledek. Tak když tam dáte nejrychlejší router, který principálně vůbec nejde na řádu aplikaci použít, protože nic nedělá, tak stejně to generování 1000 odkazů bude stát 16 milisekund. To znamená, víc než polovina procent toho času, který je trávený generování odkazů, se vlastně vůbec netráví v tom routování, a tráví se jenom v tom, že se připravuje ten požadavek, který se vlastně bude routovat. Jo, další věc, která je zajímavá, když se použije jiná implementace té metody link, která je v presentu, třeba to, co je Nextras Link Factory, tak se dostaneme na 3 milisekundy z těch 16. Jo, to znamená, to netem musí dělat jako výrazně víc práce, než to, co dělá ten Link Factory, aby se dosáhlo, aby jako to trvalo tolikrát víc. Jo. Dneska se podíváme, co vlastně to nete dělá, s čím vám vlastně pomáhá a díky čemu to vlastně trvá tak dlouho a třeba jestli se nedáme nějak zrychlit. Tak. Jo, takže to, co vy běžně používáte, jo, tak je ta metoda Link. Ta metoda Link je definovaná na třídě presenter komponent a ta metoda v podstatě nic nedělá. Nebo ona má asi 5 řádků nebo nic takového. A to, co dělá, vlastně jedinou věc, co dělá, takže zavolá presenter create request a ten potom zavolá vlastně to routování, ten router na něm volá to konstrukt URL a tím se vlastně sestaví to URL, což je cíl tvorby odkazu. Takže to, o čem se dneska budeme bavit, je ta metoda presenter create request. No, to je vlastně to, kde se vlastně ztrácí těch 16 milisekund na těch 1000 odkazů. Ta metoda má nějaký čtyři fáze, které jenom probíhá. V první fázi se parsuje ten jakoby první parametr i metodu link. To znamená takový to presenter, dvojtečka, action, no, typicky. Tak to je první věc, kterou to dělá. Druhá věc je zpracování argumentů pro signály. Třetí krok je zpracování obecných argumentů. A na konci se nějak z toho sestaví to finální role. Když postupně projdeme ty fáze, které má to prohází. Takže to parsování destinace asi většinou jako tušíte, jak to funguje, protože tušíte, co se dává do toho prvního argumentu, nějaký schéma, jak to přibližně, co všechno se dá do toho narvat. Z těch věcí, které nejsou tolik známý, tak si můžete všimnout, že když se, to je úplně vlastně ta první věc, že když se vám před to presenter action najde 205 lomítka, tak to vygeneruje absolutní odkaz, a když se před to dá ještě explicitně schéma, to použije to schéma, které jste si zvolili.
vlastně další věc, co jim neznám, ale úplně na konci, tak si můžete všimnout, že se zadá doplnit otazník a jako napsat ty argumenty, tak jak je dáváte to URL v podstatě, jak je to, že zná, tak můžete je dát rovnou jako přímo do toho parametru destinace, což David asi tak před třeba měla deprecatenou, takže to nevyužívejte. Nicméně jako to se hodí a co třeba spousta lidí neví, jak to budou dotazy na fóru, takže si do toho parametru destinace dá normálně dotaz fragment. O co se hodí, když děláte odkaz, kde chcete, aby vydali nějakou kotvu na stránce. Druhá věc, která se je vlastně na konci toho parsování destinace, je, že Nete přeloží, jako už vyparuje si z toho ten cílový presenter, a on na pomocí presenter factory provede překlad na cílovou třídu. To má dva podstatní důsledky. Jednak Nete vždycky jakoby na autolookuje tu cílovou třídu. Jo? To znamená, že vy když z jedné stránky odkážete pomocí odkazů a 20 různých presenterů, tak těch 20 různých presenterů bude vždycky nahrané do paměti. Vždycky to vyvolá autoloading těch souborů, kde jsou vložené souhry. Další důsledek, který to má, který je pozitivní pro vás v podstatě, já myslím, že není, ale tak někdo mohl říct, že to validuje jakoby tím pádem, jestli ten presenter není, je dobře. To znamená, když generujete 1000 odkazů, tak při každém tom generování odkazu je to znovu ověří, že ten presenter, co jste napsali dobře. To znamená, pokud uděláte jako překlep, tak to nezjistíte, až když na ten odkaz přejdete, ale už při generování toho odkazu na té zařve, ten cílový presenter nenašel, protože vlastně ty zjistí, která by to měla být třída, zkusí napříct, abud není, nebo je to OK. Druhá fáze, která je podstatně zajímavější, je zpracování argumentů pro signály. Co se tam děje na začátku, když se vytvoří nějaká reflexe, ty cílový komponent, na kterou vlastně směřuje ten signál. Dohledá se pomocí ty reflexe a cílová metoda, na kterou vlastně ten signál směřuje, a ověří se, jestli ta cílová metoda je volatelná. Což je volatelná znamená, to není jako iscall nebo normálně v PHPčku, ale to znamená, že to ověří přes reflexy, že ta třída, ve které se nachází ten handler, tak není abstraktní, ta metoda samotná není statická a zároveň je public. No, takže nezáleží to, jestli je iscall level, ale dělá to nějaký prostě jiný kontrol, jakože to je čistě napsané. No, to se zase děje při každém odkazu, jo, to ověřuje, že máte v podstatě handy napsaný dobře. Už jako tušíte, že tady se vám trochu ztrácí jako ty rychlosti, že v podstatě vygenerujete 1000 odkazů, ale teda při každém tom odkazu jako ověřuje, že ty handy tady máte dobře napsané. Možná nemusí dělat úplně při každém, ale dělá. Další činnost, kterou děláte, ten krok 3, je normalizace parametrů vůči té cílové metodě, vůči tomu cílovému handlu. Já myslím, že mám další slide. To znamená, že to, co on dělá, tak první krok je, že pokud vy jste neuvedli názvy těch argumentů, to znamená, uvedli jste jenom jako prostě tak, jak jsou, ale neuvedli jste jakoby názvy, tak on si přes reflexi dohledá, že jo, tu cílovou metodu, zjistí, jak se jmenují parametry v té metodě a podle toho jako namapuje podle pořadí, že jo, to asi znám, co se používá furt. To už není tak známý, takže v případě, že nějaký ten parametr té handle metody má výchozí hodnotu, tak Nete automaticky přetypuje tu předávanou hodnotu v tom odkazu na typ, který je daný výchozí hodnotou uvedenou v signatuře té handle metody. Jo? A v případě, že to přetypování selže, tak zase vás v rám tajemu zařve, jo, předáváš tady něco, co nesouhlasí se signaturou metody. Takže zase místo toho, aby to zařvalo, až když kliknete na ten odkaz a zkusí se skutečně předat ty handle metody, tak v době, kdy se tvoří ten odkaz, můžete ověří, že jakoby to, co tam předáváte, odpovídá signatuře té handle metody a tím máme to jako OK. Třetí velmi podstatná činnost, co se týče optimalizací, potom si budeme mluvit za chvíli, je, že pokud předáte hodnotu, která je stejná jako ta výchozí hodnota uvedená v signatuře té cílové metody, v té cílové handle metodě, tak se tam nastaví nul. To znamená, že ta hodnota se vlastně vám přidá. Toho routová do fáze routování už tam teda vůbec nedorazí. Jo, teď se dostáváme k tomu kroku 4. To znamená, že teď jsme provedli normalizaci vůči signatuře té handle metody a další věc, která se provádí, normalizace vůči signatuře persistentních parametrů.
Když se budeme bavit o persistentních parametrech, tady dáme takovou malou vsuvku, protože nevím, kolik z vás tady jako má představu přesně, jak funguje v nějaké rozhraní iState persistent, že jste přihlásili to tady jako ví, jak to funguje. No a někdo ví, většina neví, takže já jsem tady vložil takovou mini přednášku do hostelu, vlastně taky komponenty trošku do hloubky, jak funguje rozhraní iState persistent. Jo, jako ten nejjednodušší pohled, jak se na to dá dívat, je, že prostě ta komponenta, která implementuje tohoto rozhraní, což je teda standardní všechny kontroly, jo, tak v podstatě jediné, co dělá, že tam má nějaký getter a setter. Jo, umí to vrátit svůj stav, umí se tomu nastavit stav. Nic jiného. Nicméně je to implementovaný trošku jinak. Místo toho get state, tak místo toho, aby ten getter to jakoby vracel normálně jako přes return, tak ta metoda save state přijímá vstupně výstupní parametr přes reference state. To znamená, místo toho, aby to vracelo normálně přes return, tak to zapíše do toho state, který má obdrží referenci. Pak je tam ta metoda místo té metody setState, jako místo toho setru, který by tam logicky dával smysl, tak se tak jmenuje loadState, aby to bylo analogicky tomu saveState. No, ale jako by v podstatě ten význam semanticky, že to je nějaký getter a setter, kterým se nastaví ty komponenty stav. Taková nejjednodušší ukázka, jak by mohla vypadat implementace takového rozhraní, je, že máte, dejme tomu komponentu, která má nějaký parametr counter, který byste chtěl, aby byl jakoby persistentní. Tak ta nejjednodušší implementace je, že ten save state se podívá, jestli už v tom stavu, který obdržel, jestli už tam existuje ten counter, a pokud je, tak ono nepřepíše. To je důležitá vlastnost, že ten save state nepřepisuje hodnoty, které už jakoby v tom stavu jsou dané. On tam jako jen doplňuje to, co on má, jaký je ten jeho aktuální stav a co chybí v tom stavu, který mu byl předaný. O to znamená, pokud tam chybí ten counter, tak on tam dá tu hodnotu toho interního counter, který se drží v té property. Load state je na pochopení jako jednodušší, protože tam nejsou ty reference, které to komplikují. Load state se prostě podívá, jestli v tom stavu je ten counter, a pokud tam je, tak se ho uloží do interní property. Nicméně, takhle to není reálně naimplementovaný. Jo, reálně to je naimplementovaný určitě presenter komponent. A funguje tam v tom principu, že ta komponenta si je vědoma toho, že má nějaký seznam persistentních parametrů a k ním výchozí hodnoty. Jo, což je zase jako dohledá nějakým způsobem přes reflexí, ale to v podstatě není poslední. Podstatně je, že to má nějaký seznam parametrů, který mi říká persistentní, a těm persistentním parametrům, který každému z nich má výchozí hodnotu. Jo, a to zase použije na to, že když dělá ten save state, tak ty hodnoty, které jsou v tom state, už v tom stateu, který dostane, tak je překonvertuje na ty, které zase dané tu výchozí hodnotou po persistentním parametru za předpokladu, že ta výchozí hodnota funguje, existuje. A další podstatná věc, že zase v případě, že ta hodnota, která byla předaná v tom stateu, je rovná té výchozí hodnotě toho persistentního parametru, tak on tam zase dá nulu, jako aby se to vůbec nepřenášelo. Jo, load state je zase jednodušší, load state vlastně pracuje s nějakým seznamem persistentních parametrů. A jediné, co to vlastně dělá, se jako složitější, je, že se v případě, že jako nahrává ty hodnoty, jo, což typicky prostě přišel nějaký požadavek, a teď se nahrávají ty hodnoty dovnitř komponenty, protože jakoby obnovuje ten persistentní stav. Zase při tom nahrávání, zase ty hodnoty jsou skonvertovány na typ výchozí hodnot persistentních parametrů za předpokladu, že ta výchozí hodnota existuje. Tak jsme skončili odbočkou do iState persistent, tam můžeme se vrátit, kde jsme byli. Jo, takže o co nám šlo vlastně? Jo, teď jsme ve fázi 20, takže je to normalizace parametrů vůči signatuře persistentních parametrů té cílové komponenty. Jo, takže to vlastně dělá, tak používá tu metodu save state, což vede k tomu, co jsme tady vlastně si popsali, že ta metoda save state dělá. Tedy konverze podle typu výchozích parametrů, pokud je to rovno výchozím parametrům, výchozím hodnotám, tak to je přenozeno na nulu. A co to ještě dělá, to je ta základní vlastnost toho save state, a tohle to, ten třetí bod je vlastně side effect, a v tenhle okamžik ono to nepotřebuje, aby se to stalo, ale tak nějak se to stane a ničemu to nevadí. Takže tam ta komponenta doplní jako ty své persistentní parametry. Přežili jsme úspěšně, co se děje ve fázi zpracování argumentů, který to jsou pro signály. Ta třetí fáze je, že se zpracovávají obecní argumenty. To je jakoby trošku rozšířená varianta
toho, co se děje při zpracování argumentu pro signál. Jedna z věcí, která jakoby se probíhá v průběhu celé téhle fáze, je, že při každém odkazu, který NET tvoří, NET srovnává ten tvořený odkaz s aktuálním požadavkem a jakoby trakuje si, jestli je to, jestli ten aktuálně vytvořený odkaz je jako veden na aktuální prezentera a jeho akci, jestli to je jakoby ten aktuální odkaz. A to se potom používá k tomu, že to jako kreslí takový ty if current makro, je to vlaté, že jo. To se používá právě tohohle chování. Že v průběhu tvorby odkazu, při každém odkazu, který si tvoří, tedy si trakuje, jestli ten odkaz vede jako na to dojem, na tu aktuální akci prostě. Jo? A jak to funguje, to zpracování argumentů docela podobně jako těch signálů. To má zase si vytvořit nějaká reflexe, rozdíl, že tady není jenom handle metoda, ale tady ta cílová metoda může být render nebo action, takže to musí jako první, kterou najde, že jo, tak tu použije, pověří zase, že to je ta, že ta metoda je volatelná a provede zase tu normalizaci těch argumentů, těch parametrů, které přidává do té metody link, vůči signatuře ty cílové metody. Protože úplně to stejně jako vůči té signatuře handle metody, tak každé věci to dělá vůči signatuře action, respektive render metody podle toho, kterou potká dřív. Pátá fáze je, že zase jak stejně jako se prováděla normalizace vůči persistentním parametrům cílový komponent toho signálu, tak se provádí normalizace vůči persistentním parametrům toho prezentru. Šestá fáze je zajímavá, tím se to jako liší výrazně od těch signálů. A to je, že se tady jako začíná, že se tam přidává globální stav. Čím se dostáváme k tomu, čemu se data říká globální stav a jak to funguje. Že? Takže Takže toto je ten globální stav. Globální stav není vlastně nic jiného, než že se vezmou všechny hodnoty všech persistentních parametrů uvnitř celého komponentového stromu, což znamená samozřejmě kořen, to zná i persistentní parametry prezentru samotného. Protože všechno zabaví dohromady a tomu se říká globální stav. Získáte vlastně celý globální stav, můžete tak, že zavoláte na prezentru metodu get global state. Jo, a co ta metoda udělá? Takže ona proiteruje celý ten komponentový strom, zjistí, najde si tam všechny komponenty, které implementují to rozhraní iState persistent, a v případě, že to naimplementuje to rozhraní iState persistent, tak se z něho vytáhne přes tu metodu save state, se vytáhne ten aktuální stav, celý to poskládá dohromady, nějak tam přihází prefixy, aby to nebylo neklizní a tak dále. Jo, to musím jako vytvořit celý ten globální state. Kromě toho, ale ta metoda get global state, obzvláště pro potřeby tvorby odkazů, má ještě volitelný parametr, který umožňuje filtrovat ty parametry vůči třídě cílového prezentru, na který ten odkaz vede. K čemu to je? Jde o to, že vy když děláte odkaz, který přináší persistentní parametry, tak NET se rozhoduje, jestli vůbec ten persistentní parametr má přenést nebo ne. Ale o to, že aby se ten persistentní parametr přenesl, tak musí být definován nejenom v třídě toho aktuálního prezentru, který jako je aktuálně persistentní, ale musí být definovaný jako persistentní i v třídě toho cílového prezentru. Jo, to znamená, pokud máte třeba, typicky to je, že máte nějaký ten base prezentr, v tom je definovaný nějaký persistentní parametr jazyk, jo, a vy když děláte odkaz mezi prezentrama, tak on si koukne a zjistí, že ten parametr je persistentní i v tom cílovém prezentru a proto ho přenese. Jo, ale zase, když máte, kdybyste měli třeba úplně oddělenou administraci a frontend, tak a jako nebude, jo, tak pokud máte ten persistentní parametr definovaný na úrovni třeba toho frontendu, jo, tak se na to vůbec administrace nepřenese. Že právě v té fáze filtrování k tomu cílovému prezentru, tedy zjistí, aha, tam už to persistentní nebude a tam ten parametr nepřenese. No. Je to dle cílovýho prezentra nebo dle společného předka? No je to dle... Je to tím společným předkem, jak to říkáš. No, a jestli projde technicky, když budu mít vlastně úplně... Jako, stejný pojmenovaný. Myslím, že ne. To jsou jako detaily, ale jako jo, přesně tak. On tam stále jako trackuje přesně, jako od kdy u každého prezentera máš, u každého persistentních parametrů máš nějaký meta informace a jedna z meta informací, kterou trackuje, je since, tedy jako od kdy
od jakého levelu, který jako předek to definoval a zjistit, jako jestli tam průnik toho stromu, těch jako dědičných prezentů a podle toho to nějak natrakuje, no. Pak si asi to není moc říct, co? Jo, teď se dostáváme k té úvodní otázce, že jo, když jsme se dívali trošku, já jsem se třeba hodně díval, když jsem to úplně zjistil, jako proč je jako volání odkazů v prezentru jako o tolik rychlejší. Zatím všechno, co jsme tady prošli, tak nic z toho to nevysvětlilo. Jo, to všechno se dělalo jak v tom prezentru, tak v té šabloně. A teď se dostáváme k tomu, co to vysvětlí. Jo, je tady obrázek, který byste možná mohli znát. To obrázek z dokumentace, který se učí lidi jako v první třídě nete. Jo, tak jak to funguje. A tenhle se odkází, kdybyste se jeho naučili pořádně, tak na to obrázku je to vlastně vysvětlený. A už to víte? Já to trošku zvětším. Jo, můžete si všimnout, že takový malinký písmem je v tom diagramu zmíněno, že po dokončení render metody, ale předtím, než proběhne renderování šablony, tak se uděláš něco, čemu se říká save presenter state. Jo, což není nic jiného, že se nějakým způsobem zaperzistuje celý ten globální stav. Jo, čím se dostáváme v metodě presenter state global state. Tato metoda je standardně volána právě těsně předtím, než dojde k renderování šablony. Jo, což je ten důvod, jo, a čemu to je, když se potom volá ten úklid global state, tak pokud je ten stav zaperzistovaný, tak on jakoby neprovede ten průchod celým tím komponentovým stromem, ale vezme už to jakoby ten hotový stav. To znamená, že pokud provedete změnu nějakého persistentního parametru, potom, co byl zaperzistován ten globální stav, tu metodu save global state, tak už ta změna se neprojeví v přenesených parametrech odkazů. To prostě předpoklad nějaký takový, že všechno si to nachystáte v těch render a ještě metráž a všeho nám už nikdo nebude dělat bordel, tak to prostě zaperzistujeme a je to rychlejší. Jako viděli jste, že to je o dost rychlejší, že? Co je problém? Takže dále se teda zaperzistuje celý ten globální stav, ale už jako nějak neřeší to, že to je ještě stejně potřeba dofiltrovat. Takže když poté, co zavolá ten safe global state, tak už se neprochází celý ten komponentový strom, ale pořád probíhá to, že se ještě musí filtrovat ty globální parametry vůči cílovému prezentru. Jo? Co je dobrý, takže ta metoda je protected, takže vy si můžete zavolat ručně v prezentru. Jo? Můžeme se tady ukázat zase mikrodemo. Já už mít si ten rozdíl nějakých 640 a 28. A já když tady před tím uvoláním těch odkazů vám this save global state, tak ten rozdíl zmizí. No? Jo, protože jsme zaparzistovali globální stav a on teďka nemusí při každém odkazu provádět kompletní průchod celým tím komponentovým stromem. A to je jako pozor na to, a ten komponent, on 100, to už je hodně, ale i když jich máte jako pár, tak ten rozdíl je pořád velký. Všimli jste si, i když jsem těch komponent měl jen jednu, to byl ten formulář, jo, tak ten rozdíl byl pořád velký. Jo? Takže generálně to můžu prezentovat nějaký jako. Stepek. Jo. Teď jsme si zase udělali odbočku k tomu globálnímu stavu, takže se vracíme tady zpátky ke zpracování argumentu. To bylo bod 6, že? Přidání globálnímu stavu. Jo, takže provede se přidání toho globálního stavu. Pokud je to zaperzistované, tak už je to hodně rychlejší. Pokud není, to trvá zatraceně dlouho, hlavně, když máte hodně komponent. Poslední fáze, která se tady dělá, že už se taká přihodějí ty standardní magické parametry, které jdete znát. To je parametr action, parametr do pro signály a parametr FID pro flash strávečky. Jo, to už je zase. Teda, jo, a poslední fáze je konstrukce toho vlastního modelu. O to znamená, že už jakoby máme ty parametry, které jste vy přidali, asi tak 10x přefiltrované, to se si všimli, no? Že furt se to něčím filtruje, něčím validuje, normalizuje vůči výchozí hodnota, protože tohle co už je všechno hotové. Teprve teď máme jako ty parametry, které vlastně se přidají tomu routování. A zatím máte úplně z toho prvního kroku vypracovaný ten presenter. No, takže už z toho můžete rychle vyrobit application request a potom routu to přidáte a routu má vrátí URL. No, co je ještě trošku problém, takže routery neumějí vytvořit nic jiného než absolutní URL a vy většinou chcete relativní URL, takže ještě jako úplně poslední krok, když už máte to hotový URL, tak
Ignace se ještě podívá, on chtěl vlastně malo vyklí. Tak já polovinu toho, co je vegetarovaný, zahodím, že jo? A tak to přeslíčujeme. Jo, a teď jako co? Já nevím, jsem chtěl tady dělat demo. A jsem chtěl tady dělat další demo, až jsem to začnu. Optimization. Tady někde je další projekt PHP 112. Jo, to bude volat, já jsem pražil milion těch. Jo, ono tady není moc vidět. Každopádně, o co tady jde, to jsou ty ukázky jakoby trošku jakoby pořád reální situace, ale jakoby už to není tak jednoduché. To, na čem jsme předtím měřili, jakou trvá tvorba odkazu, byl fakt hodně jednoduchý příklad. Jo. Já jsem vzal sandbox, kde byla jedna komponenta, to byl jeden přihlašovací formulář, a to bylo všechno. Tam vůbec nic nebylo. Tak a co se stane, když tam jako přece jenom něco bude? Jo. Předpokládáte, že máte presenter, ten má třeba jako dva persistentní parametry, je tady nějakých pět komponent, a vy tady přidáte nějaké dva normální parametry, dva persistentní parametry presenteru a pak nějaký dva parametry těch komponent, persistentních komponent. Jo? Prostě je pořád, jako by se dá, to je furt jako vypadá jako docela jednoduchý příklad. Jako nedělá žádný super složitý, tam je milion komponent, jo? Je tady prostě pořád prostě jako strašně malý čísla toho, to na to můžete mít klidně stovku komponent, když jako generujete nějaké jako trošku složitější věci. Ale v tomhle jednoduchém příkladě, už to pustíte, jo, tak tohle je teda pro 10 000 odkazů, myslím. Takže to je jakoby stovka milisekund, by to bylo na tom normální webu, kde je jakoby ten limit 1000. Teď si to pořád teda šíleně dlouho. Ale naštěstí už jste jako chytří, že už jsem vás vyškolil, že jasně, save global state, to známe, ty triky. No a teď jako sami víte, že to je třikrát rychlejší, ale pořád jakoby, i když jste zapal, že jste ten globální stav, tak pořád jakoby vygenerování 30 000 odkazů je pořád na 30 milisekundách. Což je pořád jako podle mě je to pořád hodně, jako hodně, v mnohem víc v tom nově. Takže se vracíme k prezentaci. Takže jako otázka zní, že jako čím vlastně to nebude ten čas tráví, že jo, když to trvá tak jako dlouho, pořád je to jako to z času. No a ukazuje se, když se tak jako nahrubo měří, já jsem tady měl proměřit pak. To je nějakým způsobem nahrubo proměřený přesně tady ten use case, jo. Je tam pět komponent, asi přidá vlastně nějaký dvojčky nějakých parametrů různého typu, ale pořád je to jako maličký, jo. Tak 26% času, což je jako něco přes víc než čtvrtina, je trávána tím, že se furt normalizují ty parametry, jo. To se asi všimli, jo. Furt se něco normalizuje, validuje vůči cílové k tomu, že jo. Jo, pak poměrně dost času trvá i to, že i když je zaprezistovaný ten globální stav, tak to, že to musí jakoby ještě profiltrovat vždycky znova, vůči tomu, jako jestli to vůbec teda má přenést, jo. Tak to pořád trvá docela dost času. A pak nějaký čas je taky strávený tím, že se jakoby hledá jakoby ta vůbec ta cílová metoda, vždycky ta render action, to aby vůbec se to mohlo, ještě předtím, než se to vůbec začne normalizovat, protože ještě mu to musí dohledat. Jo. Co je třeba problém, jo, já bych se na tom tak přemýšlel, tak jako to zvyklíme, že jo, tak proto se mě napadlo. Tak to je jasný, jako budu tam ty parametry přidávat rovnou nějak pořádně, že jo, budu tam dávat správný datový typy a tak, a nebudu to muset šíleně složitě normalizovat, že jo. Stejně tak jako, že jo, když tam budu uvádět ty názvy těch parametrů, tak on se nebude muset dívat na tu reflexi a nebude muset to tam doplňovat. Jo? Všechno dává smysl. Problém jakoby tohle je, kdyby si tak cílem by ideálně bylo, jako vůbec nenášítat ten cílový prezenter, takže to v runtime. Problém nenášítat cílový prezenter, nehledat ty cílové metody, neprovádět jenom tomu validaci. Problém, který jakoby nejde nějak dobře řešit, je ty výchozí hodnoty. Jo? To jsem říkal úplně na začátku, se k tomu vrátíme, teď jsme se k tomu vrátili, jo, výchozí hodnoty, to je ten problém, protože když je tam jakoby ta schodná hodnota s tou výchozí hodnotou, tak on tam dá nulu. A tohle je věc, která jakoby je v nete nahepnutá špatnou vrstvu, jo, to, že se nějakým způsobem normalizují výchozí parametry a rozhoduje o tom, jestli se dají do URL nebo ne, to je věc, která by měla být routování, jo, to je jasný. Jenomže tak není, jo, tady je to prostě narvaný jako o level vejš, což nám právě tady jako boří ty optimalizační plány, protože prostě je to jakoby v těch prezentech, je to v těch komponentách, ty výchozí parametry. A teď jako otázka, jako je, jak by z nich jako teoreticky jste mohli přestat psát. Problém je, že se když se na tím zamyslíte, ono je to docela pohodlný, je tam jí, a uvádět jako výchozí parametry nějak v routování by bylo strašně jakoby nepraktický.
Jo? Myslím, že jste tam někdy jako vyjmenovat nějaký jako rozsáhlý pole, kde by vždycky bylo něco jako prezentrová akce a tady jsou tyhle ty výchozí hodnoty. Jo, zatímco, když teda dáte ty výchozí hodnoty do signatur těch metod, tak je to jako strašně přímočaný. Prostě, když chcete, aby to byla výchozí hodnota trojka, tak tam dáte prostě trojku a bude ta trojka. A, jasný. No, takže se samozřejmě nabízí, takže to je trošku horší, no. No tam teda udají nějaké refaktoringy, posílnout ty cache jako blíž tomu, ale pořád je to taky trošku na nic. Čím se dostáváme k tomu, že se na ten problém podíváme úplně jinak, protože je to vlastně úplně na nic, že jo. A jenom to cache. A když se zamyslíte nad tím, jako kde se vůbec vezme těch 1000 odkazů, tak ono to není 1000 unikátních odkazů, že jo. Ty destinace, jo. Byste si udělali jako pary unikve na ty destinace, tak ono to si teď se vezme 1000 odkazů, ale ty destinace, to je ten první parametr tý metody link, jak tam bude jako řádově mín. Jo, nebudete málo, kdy, já myslím, že vůbec nikdo nedělá, že jako generovat na jedné stránce odkazy na 1000 různých akcí prezentů, to nikdo nedělá. Ani na 100 akcí to podobně nikdo nedělá. Když už někde na stránce jsou jako řádově stovky odkazů, tak to většinou vznikne. To je to nějaká jedna akce a na to my odkazujeme, že jo, stovky odkazů. To prostě samý nějaký jeden parametr, typicky třeba ID nebo Slack. Jo? A co je výhoda, že tyhle ty parametry mají tu vlastnost, že jsou ve většině případů, a já tomu říkám triviální. Jo? A triviální znamená, že jsme prostě jako plásnil tý URL tak, jak je, žádný jako filtrování a transformace, jo. Vlastně jeden raw URL encode, aby to jako nebylo hacknutý, a to je celý. Jo, a toho by se teoreticky dalo nějaký tu skupinu využít, jo. Protože to, co se vlastně děje teďka, tak vy, když vygenerujete 100 odkazů na jednu jako stejnou akci, lepší, že tam akorát IDčko nebo SLA, když třeba generujete odkazy na články, jo, tak čemu tam vlastně dojde? Tak ono se furt dělá ten kód, který se provádí, je furt úplně stejný, až na to, že jedna pitomá hodnota je tam jiná, a kvůli tomu se to dělá furt znova a furt znova to samý, jo. Což je samozřejmě prostor pro optimalizaci. Čím se dostáváme ke slidům, které tady chybí, protože nebyl čas je udělat. No nevadí, další demo. No, samozřejmě jsem se učil na zkoušku, dělal slide, že jsem neměl to naimplementovat ten cache, ale tak jsem udělal aspoň prototyp. To v podstatě funguje tak, že jo, tady ten prototyp je napsaný, to je ukázka pro link factory, protože to je trošku jednodušší situace tý link factory. Nemusí tam řešit tolik problémů, takže to funguje docela dobře. A tady vidíte, že jako jedna simple a nitro varianta, a jde o to, že dělá se tady v kouci stejně, když se to taková v tom, že v té nitro variantě, já tady řeknu, že když dělám odkazy na presenter foo, tak parametr ID jakoby je ten jako naivní, jo? Že jako když tam budu furt dávat jiné hodnoty, tak jediný k čemu dojde, že se tam bude jako měnit ta hodnota toho parametru, to URL, ale vlastně to URL bude mít stejný tvar, jo, ale na tom jednom jediném místě se furt bude měnit to číslo. Jo? Tak to je v podstatě, co tady říká, že to ID, že když se odkazuje na parametr na presenter foo, tak to ID je jako ten tupej parametr. Jo, ale když toho se spustíte, jo, tak zjistíte, že se dostáváme asi jako na řádový zrychlení. Znáte, že na 1121 se dostáváme na 284. Takže hodně pěkný, už jsme se dostali. Jo. Pak jsem udělal takový mikroprototyp, jsem to zkusil napletl na prezentory. Což tady ten příklad, který víme, že trvá 312 ms, tak už uděláme tady takový trik. Máme tady use nitro. A pak tady děláme this nitro f x. Ale to vlastně takhle moc nevěřte, jo, já tomu sám nevěřím prezentory. Bylo tak jsme na 44 ms, jo. Což je docela pěkný. No, mi to asi končí. Jo, demo, to bylo teď. Jo, a tím to končí a tím se dostáváme samozřejmě k dotazům. Máte dotazy? No? Zní optimalizace, ale přišel si tam po spoustu jako obecných pošností, protože ten router samozřejmě může tam hodně, ten může být zcela dynamický. No ale to je právě jako výhoda toho kešování, že tam úplně ta myšlenka je taková, že ty odkazy, které tvoříš fakt hodně, tak většinou ten parametr, který se mění, je buď ID nebo Slack. A to je parametr, který se prostě do toho URL jenom dát. Já s tím zcela souhlasím. To znamená, že to znamená funguje ta principu whitelist. Když ty prostě řekneš, jako whitelist slově explicitně musíš uvést, nemá to žádnou heuristiku. Ty prostě explicitně tupě řekneš, že tenhle ten parametr se tam furt to točí dokola, tak to prostě zrychlí. Má ten nitro, jo? A on už jako ví, jak to s tím udělat. Jo, přesně, tak já s tím souhlasím.
A když jsem to řešil, tak jsem to udělal velmi podobně. A potom mám ještě druhý dotaz, jestli tam měl s tím globálním stavem, tak mě napadlo, když jsi tady o tom tak hezky mluvil, jestli by to nemohlo být implementovaný spíš tak, že by si jako celý net držel globální stav. A každá komponenta ve chvíli, kdy se ho chce měnit, je to pushovat, že? Ona si ho bude prostě pushovat, než aby se ho při každém generování ptalo tohle té všech komponent. No samozřejmě, já jsem těch optimalistů vymyslel asi milion a samozřejmě nebyl žádný čas si dát do spadní. Ale jako jo, to je jedna z variant, kterou jsem zažíval. Já si celkově, podle mě myslím, že to je potřeba jako přepsat úplně jako from the ground up. Nejrozsáhlejší přepis, který vzniknul, to tady napsal Panda, ten nikdy se nedostal do nete, ale každopádně to nejrozsáhlejší přepis, který někdy vznikl těch tvorby odkazů. Problém je, že to, co udělal Panda, že on jako to si to refaktoroval, ale v podstatě ta klíčová myšlenka toho refaktoringu bylo přesunout existující kód jinam. Jo, a já si myslím, že to je potřeba přepsat jako úplně celý, jako všechno smazat. Protože tam jsou totiž věci, které tam jsou jako od té 0.7, ale už nikdo neví, proč tam jsou. Já jsem strávil několik hodin, než jsem pochopil, proč se tam v tom 0.7 dali přidal. A tak. Třeba, ještě jednu věc dal, je takový bonus, jo? Chcete bonus? Jo, bonus! Jsem dneska objevil takovou věc, když jsem to připravoval, tak jsem zjistil, že tam ještě je jako jedna možná syntaxe, zápisu těch podkazů, o kterých jsem nevěděl. A jestli tady všichni vítá, já jsem viděl blbec, co to nevěděl, tak budu jistě naštvaný. Nebo? Je asi jedno, já to tady jen napušnu, budeme to zkoušet. Pointa je, že normálně, když dáte podkaz na signál, to dáte takhle fú, buch, a tady dáte nějaký parametr, jo. A teď, pokud chcete udělat podkaz na jakoby hluboce zamořený signál, nějaký komponent, tak to uděláte, dáte tady něco jako control, takhle. Takhle jsem to celý život psal já. A dneska jsem zjistil, že tady je napsat takhle. A dělá to něco jiného. A teď jak se to liší, že? Já nevím, jestli to řeknu dobře. Já myslím, tohle stop, pokud se to dobře pamatuju, tak by to měl evit equivalent this control link foo. Což se liší v tom, že tohleto, já tady zatím tohle, tyhle ty dva dají do URL control foo, ne control A, jenom to máte. Control A. Zatímco tohle se dá do tam jenom ten parametr. Parametr A. Máte bonus. To tady je nad sebou těčka. A dělá to dobrý. To je všechno. Jestli nejsou nějaký další dotazy. Kdy je legální volat, abych si nezbortil aplikaci pro Safe Global State? Ale úplně kdykoliv. Podle mě to je úplně bezpečný. Jediný, co prostě platí, že jakmile to zavoláš, tak změn tak, jako jakmile potom upravíš nějaký persistentní parametr, tak se ti nepromítne odkazu. To znamená, to je jako to je věc tvojí aplikace, ale teoreticky to můžeš zvolit jako brzo, pokud si pohlídáš, že na ty persistentní parametry nešaháš nějak. A teoreticky potom, když se na ně šáhneš, tak podle mě to sejklo dost... Ne, já jsem to nejde zavolat znovu, nejsem si jistý, jestli to zavolat znovu, ale jsem to revalidoval. Ale to by šlo jako fixem, jedním řádkem, ale by se to říkal jeden hodin, myslím, že není. To jo, ale podle mě to druhý volání bude mít vliv. Nebo tohle jednu věc se podíváme, máme tady safe, global state. No, ale nebude tady žádný vliv. Jo, ten problém je, že ho tady udělám polikulare. A toho se mi vrátí ten starý. Jo, vidíš. A to mi vrátí, to je přeskočí to na celý. A vrátí mi to ten starý. No, ale to se jako dalo fix na easy. Tady by se akále jako muselo přidat jeden řádek. Jako this global state je null. By to fungovalo opakovaný volání. Ještě tam nebyl ty výchozí parametry, až to tam nedá, když máš tam ještě. Ještě? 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 No, kdyby si to napsal chytře, tak asi jo.
Tak to je asi všechno a dáme prostor někomu dalšímu, protože tady ještě milion speakerů.